Zde je krátké vysvětlení klasické deskové hry Risk. Začneme základy. Hra je od společnosti Hasbro, je určena pro 2 až 6 hráčů od 10 let. Průměrná doba hry je přibližně 45 až 90 minut s cílem dobít svět. Obsah balení, jedna hrací deska, karty území, 6 sad hračských figurek a 6 kostek. Hrací desku umístíte do středu hrací plochy. Každý hráč si vybere, jakou barevnou armádu chce mít a vezme si své figurky. Každý hráč má 3 různé vojáky v armádě. Pěchotu v hodnotě 1, jízdu s hodnotou 5 a dělostřelectvo v hodnotě 10. Pokud hrajete ve dvou nebo s třemi hráči, každý hráč začíná s 35 pěšáky. Ve hře 4 hráčů se začíná s 30 pěšáky, 5 hráčů začínáme s 25 pěšáky a při hře s 6 hráčích začínáme hru s 20 pěšáky. Každý hráč hodí kostkami, aby zjistil, kdo jde jako první. Hráč s nejvyšším číslem začne hru jako první a poté hra pokračuje ve směru hodinových ručiček kolem hrací plochy. Tento první hráč si nyní může vybrat jedno území, které chce obsadit, umístěním jednoho pěšáka na tohle území. Další hráč udělá totéž a tak dále, dokud nebudou mít všechna území jednoho pěšáka. Jakmile jsou rozebrána všechny území, hráči nadále umisťují svoje pěšáky na své okupované území, aby posílili tohle území, kde chtějí mít větší armádu k útoku nebo k obraně. Poté je hra připravena začít. Během svého tahu má hráč 3 možnosti. Posílení armády, útok a opevnění. Podívejme se na tyto 3 kroky podrobněji. Posílení pozic. Na začátku tahu hráči dostávají nové armády na základě počtu území, které zabírají, pokud ovládají i celý kontinent, tak i hodnota tohoto kontinentu. Nejprve si hráči spočítají počet území, které vlastní a poté tohle číslo vydělí 3, ignorují všechny desetiny. Toto číslo je množství nových pěšáků, který hráč dostane. Například, pokud byste ovládali 11 území, vydělíme číslo 3 a budeme mít 3 nové pěšáky. Pokud máte 14 území, vydělíte ho 3 a získáte 4 nové pěšáky. Pokud jste ovládli i celý kontinent, přidáte si k armádě i počet pěchoty tohoto kontinentu. Útok je druhým krokem hráčova tahu. Hráč se může rozhodnout, zda útočí nebo ne. Pokud se rozhodne zaútočit, oznámí, ze kterého území bude útočit a na které území bude útočit. Mějte na paměti, že hráč musí mít na území alespoň 2 pěšáky, aby mohl zaútočit na jiné území. Z území s pouze jedním pěšákem nelze útočit. Hráč, který je obránce a má na svém území pouze jednoho pěšáka, hodí jednou kostkou. Pokud má 2 nebo více, hodí 2 kostkami. Hráč, který je obránce a má na svém území pouze jednoho pěšáka, hodí jednou kostkou. Pokud má 2 nebo více, hodí 2 kostkami. Jakmile oba hráči hodí kostkami, porovnají čísla. Vyšší číslo proti vyššímu číslu a nižší číslo proti nižšímu číslu. Podívejme se na několik příkladů. Remíza je však ve prospěch obránce. Pokud jeden z hráčů vyhraje nad druhým se 2 kostkami, druhý hráč ztratí 2 pěšáky. Pokud měl útočník na území pouze 2 pěšáky, v takovém případě by ztratil pouze jednoho. Pokud útočník vyhraje jednu z kostek a obránce s tou druhou, pak oba ztrácí po jedné pěchotě. A pokud útočník porazí obránce, je tahle bitva u konce a útočník nyní může přesunout alespoň jednu svoji jednotku na nové území. Aby mohl útočník obsadit nové území, musí si sebou nechat alespoň jednu pěchotu. Útočník se může kdykoliv během svého útoku rozhodnout bitvu zastavit nebo zaútočit na jiné území. Jakmile se hráč rozhodne, že chce svůj tah uzavřít, přesune se do třetí části, kterou je upevnění pozic. Nyní může hráč přesunout svou pěchotu z jednoho svého území na druhé, zároveň musí na každém území nechat minimálně jednoho svého pěšáka. Pokud hráč během kola dobije alespoň jedno území, obdrží jednu kartu území. O těchto kartách si promluvíme za chvíli. Jakmile hráč opevní a vezme si kartu území, je jeho tah u konce a další hráč se řídí stejným vzorem. Posílit armádu, zaútočit a opevnit pozici. Karty území jsou dalším způsobem, jak na začátku kola získat více vojáků. Každá karta má na sobě symbol pěchoty, jízdy a dělostřelectva. Pokud má 3 shodné karty nebo jednu od každé z nich, může je odevzdat na začátku svého tahu a získat další jednotky. Při první výměně dostane 4 pěšáky, po druhé 6 vojáků, po třetí 8 vojáků, po čtvrté 10 vojáků, po páté 12 vojáků a po šesté 15 vojáků. Každou další výměnu poté se počet vojáků zvýší o 5. Pokud na začátku svého tahu máte 5 nebo 6 karet území, musíte 3 karty vyměnit.
Pokud během tahu porazíte svého protivníka, všechny karty území, které soupeř získal, se nyní staly vašimi. Pokud toto zvýší váš součet na více než 6 karet, musíte okamžitě vyměnit 3 karty, abyste získali další jednotky. Umístěte tyto jednotky a pokračujte ve svém tahu. Hra pokračuje, dokud na hrací desce nezůstanou poslední hráč. Tento hráč dobyl svět a stává se vítězem. Nyní už znáte všechny základy a je čas riskovat.